svíčky. A tak to jsi, no, tady se rozsvícuje, tady se musíš rozsvítit, počkej. Jo, jo. Ale ty jsi tady už jednou byl, ne? No tak jo, ale jsem tady pořád no, jako nováček, ne? No tak ale víš prostě, dole, doleva. Dole a doleva, dobře. Jste i takový nižší stopy, co? No tak... Vůbec jsem mám moc peněz, asi. Ale tak se není, že by vůbec jsem měla dost peněz. Nevím, tak... Pamatuješ, jak to bylo na začátku? To tu byla krásná panenská příroda. Nikdo nevěděl o tom, že se tady dá něco najít. Panenská příroda. Jsem rád, že mluvíš v minulém čase. Teď to opravdu vypadá jako bordel. Jo, jo. Doslova. Už něco našel? No ještě ne. Kolik je hodin? Já mám hodinky, počkej. Viděl bych to tak třeba, že se za půl hodiny bude smívat. Jo? No tak to teďka hledáš ty? OK. Takže ty nic nemáš. No nic jsem nenašel, no. Není to tady už vybraný, já nevím, hele. Už sem jezdíme dva týdny. Já pochybuju, že někdo z těch vejrostků ví, že tady může být zlato. Tak těch vejrostků, jo? Ty co tady dělali ten bordel? Samozřejmě. No, asi jako... A jako musíš taky přiznat, že už je to docela dlouho, co jsem se dostupil o tý zlatý díl. Já to dělat nebudu, kámo, tady nic není. A tak musíme si nějak sehnat nějaký prachy. Počkej. Já tady určím nějaký box. Jo, jo, mohli bychom si to tady trochu vyměřit, no. To není špatný nápad. Jasně. Máš nějaký provázek, no. Že jsi si udělal jako nějak kružnici. Tak počkej. No. Já něco najdu. Mám izolepu. Izolepu? Jo, no, to není špatný nápad. Tak to zatím vyměř. Jo, to vyměřím. Já zkusím přesunout sere petičky. Jo, zkus tam zatím něco najít. Ty vole, bordel, no hejzlu, vole. Tak mi v tom tam chce sedět. Když se mi tam vzpomíná... Tak nějak takhle myslíš? Vem to ještě takhle do strany. Jo, tak já to zachytím tady od tenhle kandelábr, nebo co to je, jo? Vždy další bod a tady to vyměř. Když se mi to připomíná... No tak já to vezmu takhle, tam jak zrovna hledáš to zlato. Ty to připomíná tehdy, jak jsme jeli s rodičem na ten Karlštejn. Jo? Jo. Jo, ty vole. To bylo stejně hodno. Ne, 83. ne? Jo, pane, jo, to už je let, ty vole, 83. Já jsem maturoval, takže to byl 85. 85, ve 85. jsem maturoval, jo. Pane, jo, to už je let, ty vole. Škoda, že jsem se taky nestal makléřem. Buď rád, teď to všichni jen dobíjí. Prej revoluce. Prej všechno bude dobrý. Hovno. Jaká revoluce? To, co proběhlo zhruba před 3 rokama. To, jak lidi prostě házeli rukou tamhle na Václaváku. Vypadá to takhle úplně stejně. Stejný no, prosím tě, jsme v Sudetech. Už tady žijeme docela dlouho. Já už na žádný Václavák nemyslím. Ty jsi nebyl takový snílek jako já. Já mám, jenom jsem chtěl být makléř. Já jsem myslím, že jsem se neviděl. Já jsem chtěl jít do světa. Já jsem tam tím to zkradit, když to mají na to ruku. Ty vole, dneska se mi ven vůbec nechce, ti říkám. Já nechápu, jak ty můžeš sedět jenom takhle v košili. Tak já jsem si říkal. Já klepu kosu, vole, podle mě, hele, já ti hlavně říkám, že venku je menší zima než tady. No a... Na tuty. Jak ono se tam jmenovalo? Je to větší město. A pobrali jsme tam posledně těch pár kol a... Mohli bychom jít z Kostrovu. No. Blízko hranic. Jo, u Mariánek, ne? Mhm. Mohli bychom. A kde máš auto teda? No tak půjdem dobře domů, ne? Já jsem se tady vždycky strašně ztrácel. No a našel jsi aspoň něco? Teď máš ještě chvíli čas. OK, takže... Mám teď udělat další půl hodinu já? No jasný, okay. Tak jako jeden snad na směny, jak jsme se dohodli.
No já bych jel na směny, ale to bys to potom musel dělit prostě rovným dílem. Jak to jako, my se dělíme docela spravedlivě, ne? Pokud považuješ 5 gramů pro mě a 20 pro tebe za spravedlivý, tak ano, dělíme se spravedlivě. Takže si mluvíš o tom kšeftě z minulého srpna, ne? Já mluvím o tom kšeftě, který mohl být... To bylo 100%. Jak to jako myslíš 100%? Nikdo tam nechodil. Byl to prázdný prostor, všichni říkali, tam je hovno. Bylo tam hovno. Bylo tam asi 5 metrů hoven do hloubky. Ale co jsme našli pod těma 5 metrama hoven? Já si to nepamatuju. Našli jsme zlatý důl. To je tenhle. To se nám zdálo, myslím, to jsme se požrali. Ne, tak se na to vypadne, tak jde. Zítra zpěšíme do toho, kamže jste do Ostrova. Pozbíráme ten nějaký kolo, ne? Já bych se na to vyšral, tomhle tomu se můžeme dostat i odpoledne. Máš pravdu. Ale já bych to aspoň třeba přikryl něčím, protože to prostě přijde, vole, nějaký další snaživec, asi na to tady rozboří a třeba najde něco, co jsme my taky, vole, mohli najít. A když to zkusíš jako kurdat ty, já zatím zbalím. Tak to zatím pobalím, no. Ne, lopatu. Května 1992. Ha! Purtnic. Mám rukátek. Můj bratr Franz zrovna našel jen rukátek. To je zhruba o těch 19. Našel jsem ho! OK. Tak jsem mohl mít já. Hezký! Tak ho schovej do kapsy. Huh? Tady se mi vyfáz placku ještě. Mím ještě rovnou ti sklenáka, ne? Ty jo. Fakt, že jo? A co je teda tvoje hodnost? Zástupce velitele, jo. Tam. No tak, ale tak moc to tady neznáš, že jo? Tak jako... Měl bys mě tady s tím trochu seznámit, no, to je pravda. No, ale a tak když tady není velitel, já jsem zástupce velitele, tak by si měl říct, co to dělá. Já nevím, to ví jenom ten velitel. No jak to tady teda chodí? Co ty tady děláš? No, tak já... cíga, co? A čteš časáky? No já tady sice čtu časáky, ale tak já jsem říkal, že musím vyjet na bobíčku. Máš na tohle od velitelství? Koukej, tady můžeš zavolat. Komu chceš? No tak vyjedeme tu obíčku. A komu jako teď voláš? Nějakým kámoši, že? Ale nefunguje to. Asi ten sklep, no. Si tady nemůžu ani zavolat. No, ale tak vyjedeme tu obíčku, nebo? Jedeme. No děravý, kam mě vezmeš? Tak jenom. Všechno, hele, vem si radši rekorder. Kdyby jsme tam potřebovali něco vyšetřovat. Tady nic. Pistole. Umíš si střílet vůbec? No jasný, že umím, prosím tě. Mohl bys mi to dát? Tak musím... Já ti... Nevím, jestli ti jen takhle můžu dát. Jsem přece jenom zástupce velitele. Ale tak tady máš. Bude řídit teda. Ale tohle. Já jsem si ho vzal, už je. Jo, tak jo. Ale tak... Tady znáš normální škodovku, ne? No jasně. Řízení kladlo klasicky. Tak je hodně, jak by se tady nechal řídit. Jak vy tady máte volat?
Ale já to tady položím. Ale my musíme zapínat roukačku. My tak když se toho dotýkáš, tak já se nevím, že to houka. Já to tady dám. Ale to je rovně. Jenom ty vole, jenom. No ty vole, tak si řešivej si, nebo to není kvůli ne. No, něco jiného tam třeba řeší. Trakce nám hůř. Ale oni tam něco, oni tam něco dělají, vole. Máte jej zastavit, nebo... No. Jak? No tyž tak už ne, pojď pohodně, ty vole, tam něco... Vy jste tady rozdíl, se zase neděje. Ne, vole. Tak jo, počkej, já to tady zastavím. Zastaňte na místě, Policie České republiky! No, ty v pohodě. Počkej, zmatujeme. Jo, zmatujeme. No, jo, pera, se budu. To by se musel znědět mobil, ne? Bůjem, vole. To se vidě. No, ty v pohodě, ne? Proč jsi víš co, poprvé v terénu, tak jsem si to hodil do auta. Pánové, tady by mohlo být nějaký výřeby. No, pánové. Počkej. A to vypadá jako babka. Jak je učená akademie. To není to, ještě potřeba. Ale to je kšelý vývěr. Ale taky jenom. Dobrý den, pánové. To počkej, ti podám nože, jak to můžeš. Dobrý den, pánové. Dobrý. Červivý jak prase, červivý. Seržante, no tak, co do toho vstupujete? To je... Teď já mám nahrávat, počkejte. Vysohlávka? Pošte to tam. Víte, my tady jenom zbíráme hobby. My jsme se ještě podívali, jak se zaslechli, že tady je nějaká... Jo, jasný. To byla jenom nějaká houba. A my jsme si to spletli, my jsme mysleli, že to je babka. No. Babka, jo. No, tak... Takže, dle zákona... No, no. Z toho nahrává, jo. Cokoliv, co tady řeknete, může být použito. Ale jo, v pohodě ne, tak jsme sbírali houby. Máme dlouhám houby, koukni se. Máme, tohle máme na zařezávání jako hřípku. No tak, zařezávání. A víte, nám se jako... Zařezávání hřípku, jestli mi rozumíte. Prostě no. Zkrátka jsme chtěli jen jako jít, ale... hledáme nějaký... Nevím, co to je koroži nezbíráme, koroži jsou pěkně hnusný. Hledali jsme... Ty vole. A ne, tak... Jste jako feťáci? Ale! Stůj! Tady nám nebudeš nic sbírat v lesní školce a ještě do toho ničit plot, frajere. To je vandalismus. Hele, nechoď k němu. Já jsem se tady zaplet, dobrděle. Co potřebujete? Tak co jste tady dělali? No my jsme jenom... Hele, vůbec mi tady potom nechoďte. Já jsem se jenom... Zůstaňte na místě. My jsme jenom tady... Novotný, tak co s tím je? Já musím tady zasek! No ty jsi tam zasek v tom brudku, to tak vidíte. Byl trochu zmatený, my jsme jenom tady nějaký houby. A... Hele, s těma houbama. No. A co jste dělali tady? Tam byla taková trubka nějaká, my jsme jako byli tady, že jsme v kakaočku, tak jsme měli pilku, jsme si říkali, že to tady vyčistíme. Jak jako vyčistíme? No tak vůbec se škoda, a říkám ti, po tom remízku už mi tady nekor. Jo, já jsem volal, ne, zůstaň tady, jsi pohraničný. Já vím, že možná na akademii ti učili něco jiného, ale můžeme nemít. Tohle nějak na mě, a uč se. Bratra zrovna probíraj. Novotný, ale tak aspoň... Jak už jsem se zmínil před měsícem, chci si o tý zasraný země vypadnout. Kolo. Čím si představit, když jsme stali... Pánové, prosím vás, já vůbec neslyším, že jste žubu. Zdušený zámky. A to by docela šlo, co? Tady... Můj sen je... Tyhle ty takový dotel, nějaký dva idioty. Můj sen je Berlín. Ale tak, se na něco vymyslíme. Můj sen je... A tak něco vole, tam něco kopou, tak... Pomůže mi teda někdo? Já budu mít nějaký prach. Pomůže mi někdo? Davide, prosím. A nechoď němu, jo? Nechoď němu! No, Davide, tak jako... Tak ty tomu druhému vemeš občanku, já tomu druhýmu... Jakmile mě dostanete z tohohle plotu. Ale tak nejdřív ho tam vysmekneme. My jsme měli jenom dobrý úmysl. Já na něj budu dávat bacha, když tak nějaký ty dobré. Ale
My jsme opravdu měli na dobrý úmysly. Hele, tady je to pod velením prostě seržanta Novotního, ty tady zůstaň stát, nebo tě prostě budu muset spát. Tak to třeba, tak tu pilku, co kdyby jsme to zkusili nějak. Co to tou pilkou? Ne, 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 tak víte co, vylezem z té školky, šup, šup, ven, ven z ní, no tak. Hele, a můžu, co no. Se bude někdo dít? No, v rámci to úplně zřízem. Všechno je v tom. Máte občanský průkazy oba dva? Hej Davide, sorry. Hej, počkej! Jdi za ním, jdi za ním! Ty vole! Vidíš? Tohle chytá! Za jenem zákona, vzej se ty hajzle! Dobře. Ale smotáme ho zase do toho plotu. Franci, nic neříkej! Co by měl říkat? Ten posraný bratr, vole. Běž k hranicím! Je to severozápadně! Drž. Ale kluci, se můžem nějak dohodnout. Ne, vylej, sorry, Mísku, já nechápu, co se mě dostalo. A jedem na služební. Můžem se nějak dohodnout? Ne, na služební. Hele, kluci! Hele! Vypni to nahrávání. Můžem se nějak dohodnout? Tak. Se ukáž, mladé. Hele. My... Tady máme tenhle ten bubušek a my ho nechceme používat, jo. Ale když budeš zdrhat, tak ho budeme muset používat. Tak pojď s náma na služebnu, toho tvýho bráku nějak najdem a domluvíme se. Co mám jednu podmínku, na služebnu s váma klidně pojedu, ale jeho nechte. Samozřejmě, nechci to, rozumím, ale tohle... Je to mimo vaší kompetenci, ale já mám tady něco, co by vás třeba mohlo přesvědčit. Ale čekaj, šep. Dobrý, je to... Já to jdu hodit do auta, jo? Jo, to není třeba. Je to 400 euro. 400, jo? A kde jste sebral tolik eur? Přivydělal jsem si jako makléř. Co? Přivydělal jsem si jako makléř. Jak jako makléř? To jsou starý časy. Jak jako starý časy? Rok a půl, jo? Jo. Takže vy jste v roce 90 dělal makléře, jo? Pokoušel jsem se o nějakou kariéru, nevyšlo to. Schoval jsem si to na horší časy. A ten váš brácha, ten dělal co? Můj brácha nedělal nic, můj brácha se od jak živa flákal. A má ještě nějaký prachy? Máš ještě ty nějaký prachy? Jo, my už nemáme vůbec nic, to byl veškerý náš obnos. My žijeme tady... Ale to mi řekněte! ...asi rok a snažíme se najít zlatý důl. Slyšeli jste o zlatém dole? Hele, bereme ho na služební. A po jakém zlatém dole? Já bych vám to neměl říkat. Ale můžu vám říct, já jsem měl sen. Hele, počkejte, já chci odvolat na služebnu a tam nikdo není. Jaký sen? Okamžitě vám pořeknu. Volám na služebnu, počkej. Bylo mi 14. Nechám vidět. Ležel jsem ve svý posteli v Podolí a přemýšlel. Nemohl jsem spát, já většinou měl problémy se spaním. No, služebna? Ale ten den, tady... jako když luskne, tak jsem usnul. A zdálo se mi o trůnu. Ten trůn nebyl se dřeva, ten trůn nevypadalo to jako něco, co jsem do té doby viděl. Ale bylo mi horko, potil jsem se. A sedl jsem si do něj, všiml jsem si, že ten trůn... Byl to zajímavý materiál, chtělo se mi až jako brečet, je to nepopisný, byl to opravdu abstraktní, nedá se to předat. Ale byl to pocit, jako když se dotknete něčeho opravdu vzácného, jako něčeho, co tady kdysi bylo. A v tu chvilku jako kdyby se utnulo, začalo to hořet, celý sen začal hořet. Já jsem se probudil asi ze 40 stupně Celsia horečky. Odvezli mi do Motala, tam jsem strávil 2 týdny se zápalem plic, ale od té doby jsem věděl, že jsem chtěl být zlatokopem. Tam sami bereme ho, tak nám do těch zlatých. V tu chvilku, jako kdyby se mi v hlavě spustil šestý smysl. Ten šestý smysl funguje jako kompas. Říká mi, kudy mám jít. A já vím, že tady, možná to víte taky, možná, že tady slyšeli jste o tom, slyšeli jste, že je tady zlatý důl. Tady je zlatý důl. Tak je to.
Zapni ho, počkej, jsme tam co nejrychle. Ale to, jak nám dal ty 4 kilo. A, tady máš. Dík. Zatím to pojedem. A za ty bylo zkoušku nakoupíme nějaký plasty, ne? Co máš navíc? Byly to 400. No teď jo. Já si beru 3, ty dostaneš jednu. Chceš tady novej, vole, tak tady chodí. Ale nezapomeň, že mluvíš se zástupcem velitele. A jestli nechceš, abys byl na vlažbě, tak buď to vysol, tu 100. Ne? Tak ji utratíme za to. Říkám, tu 100, kterou máš navíc, ty budeš mít... Ani tady se nikde eura neberou. Bychom museli přes hranici. Tě, každý Vietnamec bere eura. Naproti služebny máme Vietnamce. Jo. Tak bychom mohli něco koupit, nějaký piva a... Ale... Co? Já mám nějaký práva. Nedělejte, že tady politiky je moje práva. Já, ale už jsme tady jsme před služebnou. Moje práva. Ale jak jsem měl čekat, že mi uteče na semaforu. Ty moje práva. Jsi měl zapnout zadní dveře. Jdete, mohuše. Co se tak lékaš, kurva? Nemáš tady někde se ho přesvědčí? Protože jsem mu dal 2 rány nebo 3 a... Ale vemem ho jenom Jak se jmenuješ? Já mám toho druhého občanku, tak si to potom prokladnem v počítači. Já nemám jméno. Ty máš jeho občanku, že jo? Schválně. Josef. Jo. A co ti to tamhle vypadlo, jak si tady máchnul tím rukávem? To se mi nechce, nechte mě být. Co to bylo? Ty jsi říkal, že máš poslední 400. A nic na mě nemáte. Nic na mě nemáte. Ale tak máš to nahrává? Tohle mu vylítlo z rukávu. A nic na mě nemáte. Všichni je to všechno jenom hra. Na chodě a policajta. Je to všechno jenom hra. Říkám. Řekneš nám, kde jsou ty zlatý dole? V tom chákáločku. Ale máme to nahrávání? To byl jenom řekl, jak si to včera tvoje máma užila, vole. Ha. Ufám, byla na hovno. S takovýmhle malým pindou, vole. Ale tak. Já do něj normálně asi začnu řezat, protože... Ale tak ho nejdřív ho trošku... Trošku. Hele. Mám návrh. Ten, kdo tady mluví, jsem já. Ten, kdo tady mám návrh, jsem já. No to teda... Nemáš, protože já tady na to došáhnu a ty ne. Vole, jakým si myslíte, že jsme, vole, roce, vole? Ty se chováš jak estébák, vole, takhle mě v Bartolomějský, vole, mazali. Jo, evidentně si tam dostával dobře zaplaceno za to, co jsi tam dělal. Já jsem od někoho žádný peníze nikdy nevzal. A držu, jsem za chvilku zpátky. Ne? Něco koupit do té večerky naproti. Hej, jo. Panáček. Od nikoho jsem si žádný... A tam tě eura nevemou. Thank you.
zkusil zmáčknout, odkud opravdu je, protože mluvil o nějakých zlatých dolech a hodně na hraničí, prej ho vyslýchali a stébáci. Davidův klobouk! To budu asi někde blízko toho, jak nás tady včera sebrali. No je to hrozný. Strašně mě trápí svědomí. Jenom mi prosím, dejte moji dávku. Běž teda aspoň na útek. Já jsem mu jak pomoct. Ale tak vždycky jsme si říkali, že když bude mít jeden šanci, tak zdrhne a pak tomu druhému nějak pomůže. No ale jak to teďka tady vyřešíme? Otevřete mi to pivo, nebo se otevřu sám. Nemám ten zlatý nubrát, ty vole. Na to potřeba nějaký prachy. Tak to napřed sněním, ty vole. Když budeš spírat, tak ti to pivo i rád otevřu. Vole, vy nemáte vaně na pořádný pendrek, kde je hadička, vole, a kola. Drž hubu, ti říkám. No, budu držet hubu, no. Jo? A budeš pěkně pít pivko a solit nám další prachy. Tak mi ho podej. A ještě jednou, vole. Otevři mi ho. Mě mezi tím můžeš říkat, kde jsi přišel k tolika penězům. Jakže je jeho jméno z občanky? Jaký je tvé jméno? Máš jeho občanku, si ji vzal v lese, ne? Já mám tady tu druhou, počkej, někde. Jak se jmenuje ten brák aspoň? Já se jmenuji Franz Frank. Můj bratr se jmenuje David Frank. David Frank, jo. Můj bratr se jmenuje David Frank, já se jmenuji Franz Frank. Minimálně jeho číslo v té občanky. Píšeš si? O sobě vám neřeknu ani ně. David Franz, nebo Frank? No a to je který? Dobře. Frank Franz? To ty jsi který? Moje jméno. Přivedete příjmení. David Frank Franz? Moje jméno je Franz. No. Křestním Frank. Hmm. Můj bratr je David Frank. Moje osobnost no, se vyznačuje... No, tak David Frank má číslo občanky. Moje osobnost se vyznačuje atributem kovbojského klobouku. Pane Frank. Kůci? Tak jak jste mě našel v lese, přesně tak vypadám. Mm-hmm. Od soumraku do úsvitu. No tak to je sice hezký. Tady máš číslo jeho občanky. OK, napráskám na sebe cokoliv. Co? Napráskám na sebe cokoliv, jen mi dejte pivo a cigáru. Já jsem začal pít jeho pivo. Máš ho moc dobrý, tak si dej do nosu. Tak jsou tady hajzlíky. Dobře. Podáš mi to pivo aspoň? Nevím, jak ho chceš pít. Tak, a další nášup dostane, než se vrátím. Zvládneš to tady, ne? No konečně to tady vypadá jako u lidí. Tak jo, ono se všechno prásknu. No tak, Davide, tak co se v tomhle se dělal? Nejsem David, jsem Franz Frank. Jo, ale vlastně brácha. Můj David je David Frank. Tak Franku, co se dělali v tom, co se dělali v tom lese? Já vám to řeknu od začátku. Na začátku, když jsem se vám představil jako ten makléř, není to tak, můj bratr byl makléř. Můj bratr se jmenoval, pokud z toho už někdo nezastřelili na hranicích, tak se dosud jmenuje David Frank. Hmm. Já jsem byl od jakživa, jak bych to řekl, rozlazený dítě. Dost často jsem žádl na svého bratra, je to dvojče, ale je o 5 let starší než já. Myslíte si o tom, co chcete. Za Komančů jsme byli docela dost... V podstatě jsme byli v undergroundu. Víte, undergroundu, jo? Měli jsme kapulu, minulovali jsme se... Píčovole. Píčovole, jo. Ale to služebné je fakt peklo.
Oni si tam hledají. Tak těm Vietnamcům naproti je to blíž. Já jsem zpíval ty zakázané texty. Slyšíš to? Zakázané texty, ale zpíval. Můj bratr celý ten projekt financoval, protože byl vždycky zdatnější. Financoval, co se týče peněz, co se týče obecně zaopatření se. A... Ale... Přiznal se k takový špíně. Hodně řekl vám o sobě nějakou špínu. Zhruba před rokem a půl jsme našli s mým bratrem Zlatý důl. Kopali jsme nedaleko ostrova. Jak už takhle mluví? Nedaleko ostrova. Znáte to město? No, jasně no. Tady, tady vedle. Našli jsme tam asi půl kila zlata. Půlka zlata říkáš, jo? To je kolik uncí? Jen hodně. Kolik je to uncí? A ten, vole, se rozhodl, tak ho nech. Vypadám, že jsem, vole, studoval, vole, ekonomku, ale to dělal můj bratr. Ale ten tvůj bratr... To byl fakt dobrý typ. A ten říkal, že jeho brácha dělal s penězma. Proto máš tolik lováků. A odkud jsou? Tohle nejsou žádný československý koruny. Sevěral jsem je svýmu bratrovi. Hele. A taky jsem mu sebral asi 20 gramů zlata. Ze kterých si zrovna teďkon nedaleko rakouských hranic stavím vilu. Jo. To už ještě stolník, co? Hele, tak co bychom to udělali takhle? Ty víš, kde ten tvůj brácha bydlí? Nevím. A tak kde se třeba pohybuje? Nebydlíme nikde. Já stavím nedaleko rakouských hranic vilu. A vilu, jo? A kde by teď mohl být tvůj bratr? Ty vole. Mohl by být v té vile? Víte o něm to samý, co já? Že jsem ztratil, vole, někde ve stromech, vole. Někde, vole, v těch polích, vole, do kterých jste ho vyhnali. A myslíš si, že tam ještě někde bude? Ale tak co bychom se domluvili tak? Ty nám kážeš, kde tvůj brácha bydlí, kde je? Můžu vám ukázat svůj dům. A pak tě necháme bejt. To se mi líbí. Víte, co s vámi se nedá diskutovat? Já sám se vlastně úplně neorientuju v tom, který si bratru vlastně jsem. Jak jako? Nechci o tom mluvit. No a tak to je důležitý. Chceš ten ekonom nebo ne? On s těma prachama. Mám peníze mýho bratra, který studoval ekonomiku. Tak kde teďkon je, se ptáme? Bratr je popelník? Nevím, ztratil se, vole, někde v lese, vole. No tak asi daleko od tamtud neuteče ty chytráky, ne? Plivni to. To je kus, vole, co? Dělej. Pojď to trám. Bebečku zazobané. Tak jo. Teď bych si dal trochu piva. Ale tohle není žádný hotel Intercontinental, jo? Počkej, ale potom by nám mohl ukázat, kde ten jeho bratr tam někde v tom lese pobíhá. Protože on se nemohl dostat daleko bez něj. Daj si v klidu pivo. Tak my ho dejte. Ty rozmážeme ruce a ty nám potom v klidu ukáže, kde tvůj bratr asi teďkom pobíhá. Objedeme to autem, ty zůstaneš zamčený vzadu. Jinak co? Ale já nevím, co se mi to bylo. Koukni se mu, co má bundě, třeba tam má nějaký... Rád bych se ještě vrátil na to místo, odkud jste nás sebrali. Něco důležitého jsem si tam zapomněl. Teď třeba tam můžeme něco jiného. Můžeme tam, prosím, zajet? Zapomněl jsem. Jo, zajedem. Třeba tam bude ten jeho bratr. A co by se dělali v tom lese vlastně? Ale budeš klidnej. Já jsem klidnej. Ale... Poslední dveře, ke kterým se dostaneš, jsou tamhle ty. Protože ty... Já jsem ochotný spolupracovat, pokud uležete na to místo. Jo, takže ty... Tak nám řekneš, řekneš nám, co jste na tom místě dělali. My ti rozvážeme ruce a říkám ti, nejdál se dostaneš tamhle, jo? No a tak když už se tady z tý židle vysmíkáš, tak... Chlape, kohora, jo. Tak... Pojď.
Dobrý. To můžeme jet. Říkám, ty dveře jsou zavřený zvenčí. Pojedeme, až my budeme chtít, a ty jsi nám ještě neodpověděl na nějaké otázky. Pokud se nepletu, tady se Jan Novotný se ptal. Nějaké otázky. No, co jste dělali v tom lese? Hledali jsme zlatý důl? Zlatý důl, jo. Já nevím. Beran tam se nepokoušel zdrhnout, už se jednou zdrhnout. Teď necháme zamčeného v autě. Jo, tak jo. Tady vlastně jsme lidi jak nějaký cirkusový manéži. No. Ale to, tak jedem, vole. Jedem. Ale jsem dělal naposled. Tvoji mámu jsem dělal naposled. Ježiš, ty vole. Víš co? Hele. Já ti radši zase dám klepítka. Zase nám klidu. Nebudu tě dávat, když budeš klidný. Ale ty nejseš klidný. Jdem je tak jdem do toho auta. Novotný, jdeš za mnou? Tady to vaše. Ono, jak je venku už zase teplo, tak vyrážím na lehko. Tady houkáte před kuchyní. Váš bratr nás sem zavedl. A jo, to jste vy jste nějak jinak oblíknutý. Nic jim nevěř! No. Já jsem si jenom odložil. A tak my jsme v pohodě, ne? No nejsme, když se nás zrhnul. A co a tak není tam nějaká 24 hodinová promlčecí lhuta nebo tak něco? Já jsem spíš pro vás měl takový návrh, pánové. Já vím, já jsem slyšel v hospodě, že jste prý jako uplatný, že jste na prachy, tak já jsem si byl vyměnit nějaký cenosti, tady mám pro vás vejslušku a ještě bych vám k tomu, počkejte tady před domem, ještě k tomu něco mám. Ty ho berem na služebnu, on bude překvapený, že ten jeho brácha nám sedí. Ještě mám tady nějaký vzpomínky na matičku Rusy, k tomu bych vám tady takhle přihodil nějaký matriošky. Co děláš? Ty se snažíš uplatit veřejného činitele. A teď... To nemyslíš vážně. Nějakej má... Prý starý, se starým Procházkou jste prý žádný problémy neměl. Že taky vám prý jednou dva týdy poseká trávu. Já nevím, co ti říkal starý Procházka. Dej to tam, vrátíme mu to, tohleto. Nevím, co ti říkal starý Procházka. Ale nějakýma skurvenýma matroškama nás se uplatíš. No, počkejte. Ale tak... Podívej se. Udělal jsem hroznou věc. No. Jak to, že ti zase zdrhnul se hodka? On je tak zvyklý mluvit, co mi hodne. Ale tak pánové, tak se ti to nebude tak hrotit, ne? To nemyslíš vážně. Tak jsem mohl jsem svoje ego. On... Ale tvůj brácha nám všechno vyslepičil. Tak tady nedělej jako nějaký manévry. A co? Jedeme na služebnu. Všichni čtyři. Ty napráskal. Budu stát přímo tady. Dobrá.
Že si myslím, že jsi dobrý chlap, takže ti věřím. Zkrátka jsem udělal opravdu kusnou věc. Vydělal jsem to za svého bratra, přišel jsem se k těm největším svěňárnám, který jsem... To je všechno v pořádku, o bratrovi si nám všechno řekl, Frank. A teď kompojeneme všichni čtyři na služebnu. Další z důvodů, proč utéct do Německa. Žádný útěky do Německa. Novotný! Moje Německo mi musí... Novotný, kam s ním jdeš? Jedem na tu služebnu. Můj sen? Jedem na tu služebnu. Ale počkej, to je Německou zeď! Ta už dávno spadla. Ale díky mě? Ale já jedu napřed, ty jeho asi jsem to měl prsty. A jak se s ním mám dostat na služebnu, teď je to hrozně daleko? Já se s ním, já se tam dostanu. Cigáro? My jsme kámoši. Řekl jsi, že mi důvěřuješ. Já tobě důvěřuju. K čemu se ti přiznám. Já vím, ty nebudeš úplně stejný kokot jako ten tvůj. Nevím, podřízený, nadřízený, nevím, jak to máš se sobou. Jsme našli to vašeho bráche. U něj? Hm? Takový balík? To je to vaše. Si děláš prdel, ne? O tom jsem nic nevěděl. Kde ty prachy vzal, ty vole? Jsou to vaše peníze nebo ne? Ne, já o tom nic nevím, já nevím, že měl takový balík. Ten sráč. Takový prachy si někde vydělal bokem, jo? A mě ani muk? Kde ty prachy sebral? Nám neřek. Ne? Prej to sebral od vás. Podem a kde se ty prachy sebral? Já jsem... To by se měl být vidět vy, ne? Já jsem ty prachy nikde nesebral, já o takovým strašlivým štosu balík prachů... Nikdy tak jeden z vás ložil, teda. No, ty vole, to je čurák. Takový prachy, to bychom dávno mohli být v Berlíně, ty vole. A co jsme dělali v Berlíně? Já mám do toho. Držte si tu svoji čepici do prdele. Hm? Vám německý policajti nepomůžou, co? V Berlíně, co jsi tam chtěl dělat? Já se toho nemluvím, ty vošouste. Jaký vošouste, vole? No, slyšel jsi mě? Občas krademe kola. Jo, přiznávám se k tomu, krademe kola. Uvidíme, co řekneš, až ty budeš zavřený třeba 3 dny. Jo, prdele. Tak mi aspoň řekni. Co ten bráka? Kde asi, kde podle tebe sebral takovýhle balík? Co máš cigáro? Dám ti cigáro. Tak vole, ti řeknu pěkný hovno. A já ti dám cigáro, když odpovíš dobře, vole. Víte co? Teď jsem si jistý, kdo tady určuje podmínky. No, já si tady jistý jsem. Kde je z tý služebny, ty? Měl jsem nějaký představy o tom, jak se to bude vyvíjet. Ekonomie, makléř, prej přes prachy seš v rodině ty. No. Jako to, kdyby to byl sen? Hm? No tak mluv. Neřeknu ti ani hovno. Kolikrát ti to mám ještě říkat? Když máš cigáro, tak ti třeba řeknu SPZ-ku našeho souseda. A to mi bude... Ten sbírá hovna po svým čoklovi, to by bylo zajímalo takový hejsky, jak vy vás dva. Taký hejsky? Nevím, ale takový debilky v čepicích. Debilky v čepicích? Dávaj pokuty do stěrače. Mluví s úřední autoritou. Frank je můj bratr. No tak co, chceš tu SPZ-ku? No a čemu mi bude? Já vám nic vyprávět nebudu. Jestli mi zase nelžeš náhodou, Davide nebo Franku. Chceš slyšet ten sen nebo ne? A myslíš si, že já budu řešit nějaký skupinýho pejskaře, když tady máš aspoň 1 000 000 v eurech? Já tohle... To je problém mýho bráchy. No, ale sebrali jsme ho, když se tam společně potloukali v lese. Já nevím, kdo to sebral. Co bude s tím cigárem? Už jsem docela mluvil, ne? No, nemluvil. Až mi řekneš, kde jsi vzal ty prachy. Byl to sen? Vypráhlá poušť. Představuješ si to, jo? Vypráhlá poušť. Nikdy ani špecka, nikdy ani kapka vody. Bloudil jsem tam třeba měsíc. On mě nadělali s telefonem, který já mluví.
Divím se, že jsem to přežil. Měsíc se hodil. Samozřejmě, že jsem měl pocit, že chodím furt v kruhu. Tam nemá žádný bod, kdyby se mohl říct tady. Tady jsem už byl. Měl jsem ten pocit. Ale jedno. Našel jsem. Kdyby se pro nás aspoň vrátil. Našel jsem takovou kostru. Asi stejný, stejný zoufalec jako já, který zabloudil v té poušti. A ta kostra měla na hlavě čepici. Sundal jsem jí. To mě jako prostě jenom tak pustíš. No ti nezežeru, vole. No. Byl ti prokrasný, jestli to zjistit. Mohu si něco vymyslet. Ale v tom snu, kde jsem řekl všechno, jsem poslouchal ty slova, který byly jazyky, kterým jsem nerozuměl. Ale rozuměl, protože byl jsem. V tom snu jsem tomu nerozuměl, v tom snu ty slova byly nesmyslný. Ale jedno slovo jsem rozuměl, Berlín. Na konci každý věty té kostry zaznělo slovo Berlín. A to jsem pochopil, že je to vlastně jediné místo, kam můžu jít, kam můžu prostě najít tu oázu, ve který spočinu. A držu ten život, který jsem si plánoval celý život v Československu. Stejně já nevěřím tomu, že budeme Československo do konce věku. Podle mě si tak třeba... Tě 92. Československo je nejpevnější v historii. 92. Vy nevíte ani kolikátej rok? No a že jsem zaslechl něco o nějaký revoluci v Berlíně. No, to bylo před pár rokama. No, tak 3 roky. No, a to se jsem jako chtěl podívat na nějaký památky nebo co? Ne, prostě jako vy jste chtěl a jako vzal jste si jako peníze na dovolenou 1 000 000 euro? Jste si myslel, že si mě takhle ukecáte? Ale já vám něco povím. Buď to podepíšete a řekněte mi to, jak to fakt je, nebo já vůbec nevím. Válí se vám tady na zemi pružina. Do toho Berlína, tam jsme chtěli začít nový život. Hovno dovolená. A co se vám tady nelíbilo na Československu? Asi bych neměl kostel v práci. To je ošklivější sestra nebude budoucnosti. Deja vu? Jo. Děkuju. Dobrý čísnej. Jdeme k tomu žádno říct. To snad není možný. Kurva. Bracha do píči. Bracha, vole, jsem tady. Jsem tady, vole. Tvoje Davide, jak jsi zastal na policijní stanici? V pohodě, vole, v pohodě. No, no co ty děláš, ty vole? Potřebuji nějakou zbraň. Tady je... Ale, prachy, on ty prachy, zdrhej! Zdrhej! Kam to zdrhej, dělej! Dobrý kárvíko, ať se mi dostanou! Do prdele! Do prdele! Máš nějakou zbraň? Nemám nic. Ty vole. Ani hnout! Hele, jdi napřed. Ani hnout! Já nevím, co budu dělat, ty vole. Buď v pohodě, brácho, buď v pohodě. Nepřibližuj se! Z Berlí, jo. Nepřibližuj se z Berlí! Já Berlí nemám. Nepřibližuj se. Dá mi to, jo? Je vodyštěna. To je zase nějaký ten tvůj sen? Myslíš si, že jí pustím jen tak, jo? Ne. Hele. Já ti můžu odprávit. Seber ty prachy. Ničeho se neboj. Já ti můžu. Seber ty prachy. Já mám prachy. Tebe taky. Seber ty prachy. My jsou zbraní. Zolotný. My jsou zbraní. Mám Berlín. Zbraní. Má jenom... Nevím, jak se o nějakým Berlínu a teď tady máš tady Berlín.
Ježiš, chlape. Možná jsem se poprvé ve svým věci zmílil. Klidni svýho bratra, nebo tě picnu. Možná jsem se poprvé ve svým věci zmílil. Ale je to hodně, je to fakt jenom berla. Hovno berle! Je to Berlín! Dobrý, dobrý. Davide! Teď jste mu to udělali, ty vole? Je úplně v pohodě. Jenom jste ho zabili? Ne, pořád tady, koukej, vidíš, náboje. Co to jako, je živej? Neměl byste ho nesustředovat? Je úplně pořád. Je to můj brácha, ty vole! Zkuste s ním něco udělat, vy jste... Tak... Ale teď už je opravdu na Británii, takže jsou klidní. On tady na nás hraje nějaký divatý úplně, jednou už mi zdrhnul. Takže já na to sedu. Hele, Josef, Ale dobře. Tak já nemůžu na něm jako tady stát a nehejbejš, ne? Ty máš na tebe zmířit, jo? Ale ty prachy už makat nebudeš. Ještě chvilku drž. Dělej, Josef! Ukazuj, to můžeme hodit. Říkám. Tady, co jste tady dělali? Ty jsme ty vole... Až jsi jsi ksichtu. Ty jsme zdrhali. Budeš mluvit pravdu, budeš ti lidsáků mozek zlavit. Ty jsme zdrhali před fízlama. Před váma, ty vole. Co nás tady běháte po služebně? A barikádujete se z ní? Takže teď jdeme zpátky. Aj zvolé. Nevím, jak to tady tak dobře zatím vyzná. Se zvedni, nedělej. Ale jedem. Dobře, koukej. Řekni tomu tvýmu bratrovi, ať tady nehraje ti. Vidíš? Já nevím, ale byl fakt hrozně krvácí. Teď je tady úplně celý červený. A tak... To jak spadnul asi, ale fakt, ale... tohle to nevystřelilo. Vždyť se hejbe, teď to vidím. No, ten ale... bude dobrý, prosím tě. Ale... Můžu nahmatat. Počkej, já ho rozejbu, uvidíš. Ní, Jose, tohle jsme se učili na akademii. Teďkon uvidíš, jak se probere. Nastačí. No a nazdár. Zase nějaký ten tvůj sen, co? Ne, teď už mi nezdrhneš. Tak jo. Ježiši maga. Josef! Já ho držím. Kde? Ten zadní vchod u služebny je zamčený, on se nikam nedostane, běhá... Možná, že posmrtný život existuje. Fakt hrabet bedně, ne? Možná, že... Jdeme zpátky. Ty věci, které se mi zdály... Do služebny. Nebyly služebny. Možná, že ty věci... On bude snít po cestě, tohle... Tohle, hele, měl jsem celou dobu. Měl bychom... Otáň, jo. Měl bych hlavnout někoho jinýho, tady na to bylo. A promítá před očima je opravdu vždy. A to, že já jsem nový kancelář Německo! Jaký Německo, co to meleš? Objevím. Co tady? Na Hůřavy. Vytvořím novou rasu! A to bude stejná! Vytvořím rasu! Jsi dobrý? Která? Se nějak hejbe! Ten už je pořádný služebně. Tak já ti ho pomůžu. Imrlenk! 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 To je fakt blázen! Pořád mi vykládal nějaký sny, když jsem na tebe čekal. Ale pak ho tam už. Jo, tam ho hlasu. Co prděláš? Ty sedneš tady. Práško už to tady dobře zná. To byl pofr. Prdeli, ty vole, Davide, do píči. Kde je Frank Franz a kde je David Frank Franz, nebo já nevím, jak už se jmenujete. Fakt už mě to nebaví. To by rozvázali. To jsme si nedomluvili. Ty vole, pekelný cigára.
Někoho rozvázanýho. Někoho rozvázanýho. Tak co mi maká na kuřivo? Ještě mi tady lemtá pivko. A zdrhá a dělá píčoviny v katakombách. Fakt mě nebaví tenhle člověk. Duše patří nebi, tělo peklu. Tohle dělá jako furt doma, jo? Já nic nevím do prdele, už jsme si tím lesa prošli, ne? Viděli jste ho byta trojku? Ty ten žubu. Jaký viděli? Když je šak četli. A je to jedna knížka, bude. Hobbit trojka, úžasný film. Je úplně nějaký dizulorní je úplně. Jemi, dej, Davide. Hele, tak mladej. Tak když jsi ten zástupce velitele, tak mu dej trošku. Novotný. Oheň z pekel. Novotný. Teda, co tohle to bylo za delirium? To je úplně nějaký bláznivý. Pozdál tak červy. Novotný, proč se mi zdálo, že... Tak jsou to bráchové, no. A já jsem si ho... spletl s váma. S tebou, Josef. Tak co? Budeš mluvit? Tím už jsme si snad kurva prošli, ne? Novotný. No a chceš dostat drakanec? Já jsem novák. Už jsi mě vzal za svýho po jednom dni. Je to uprdele. Klidně si mě zmajte. Co nám tomu řekneš? Tady. Franci, to můžeš povol. Všechno napsat, jak to bylo. No? No. Franci, povol! Přesně jak ti říká brácha. To je rozumné. Povol! Tady to furt, tady to furt můžeš podepsat. Ničeho se neboj. A co je to zase nataněno? A ještě dopiš všechno, co víš. A všechno o tom, jak jste přišli k těm prachům. Tak kde jsou prachy? Já vám tam terén se napíšu. Ten terén. Kde jsou ty prachy? To je fakt hrozná mrtka. Ale potřebuji rozvázat, já to tam napíšu. Ježiš, rád bych ti upozornil na to, že když tě rozvážem, tak tamhle to jsou dveře zamčený zvenčí. Jasný, takže jasný. Dál se nedostaneš a ty katakomby taky zamknul. Tak nedávno jsem viděl v tom teroristka. Rozvážu tě. Ale to je ta první filmu, kterýho jsem byl opravdu od začátku do konce naštvanej. Jasný. Nic mezi. Opravdu jsem měl v tu chvíli chuť umřít. Jestli se zvedneš, tak tě tímhle obuškem vemu do hlavy. Okay. Aby se ti líp vzpomínal. Já to napíšu. Jo? Takže pamatuješ si to? No jasný. Jsi časopis? Jednou. A všechno. Dík. Jednou. Krása našeho domova. Davidem. Milí přátelé. Jsme. Po dlouhém a neobvyklém. Šli. Podzimu. To vypadá. Šišek analfabet. Najednou. O slovo začíná hlásit zima. A zima. Je před náma červená taška. Období sněhových radovánek. Nebo naopak. Plískanic. To je fakt rodina Magoru. Zvedli jsme ji, otevřeli. A byl plná prachu! Vegetačního klidu. Kde ty máš ty prachy? A tady kácení stromů. Jsem neuvítala důkazy. A v tomto ohledu si pro vás ministerstvo životního prostředí. Plná prachu!